No, ne, ale no to je. Ale, a tohle je taky tak podobné? To je taky tak trošku podobný, akorát jiný je to v tom, že jsme si sedli, jak bych to řekl, s Petrem Ostrouchovem, já jsem ho prosil, jestli by tu desku jako neprodukoval, tak jak se to dělá běžně třeba leckde. Ano. A on vlastně, když jsem mu volal, tak říkal, hele, právě jsem tě chtěl zavolat, že bych ti to rád produkoval. Takže ano. Jsme se takhle jakoby osudově trošku sešli. No a pak teda, já to zkrátím, studio, muzikanti skvělí. Můžeš to říct dobře, my to zkrátíme pak ve střižně, víš? Já vám to zkrátím rovnou. Protože to nahrávání bylo úžasné. Jako, samozřejmě ETC, my jsme kamarádi, jezdíme spolu koncerty, ale my jsme už 5 let uvažovali, že natočíme nějakou desku, ale nikdo nic jaksi nepřines materiál, kromě Pavla Skály a Jirky Veselýho, ty přinesli každé jednu písničku, ale to bylo málo. Takže jsem zaplať pánbu se spojil s Petrem Ostrouchovem a dopadlo to tak, jak to dopadlo, a to už ponechám jaksi k posouzení. Ale něco jsi tam napsal taky? Jo, jo, no to já jo. Jako se říká, napsal houby, já si sednu na gauč, vemu si tu kytaru, rozumíš, teď si to hraju a pak už si to pamatuju, já si nic nepíšu. Nepíšeš, ten text si napíšu, text, když ho teda jako... No ale pár koncertů za měsíc dáš ještě, ne? No, teď už tak jezdili jsme 8-12 ještě minulý rok jako v měsíci, teď už bohužel tak, teď jsem měl 6, ale už příští měsíc budou jenom 4. Ne? Jo, no tak ono je správný se šetřit. Ale teď vyjde ta deska, takže tam budeš na koncertech hrát i z toho? Už jsme hráli, no, s kapelou ETC, už jsme zahráli 3 věci, ještě jednu naskoušíme a uvidíme časem. Ale tady jsou některé věci, které jsou takový myšíkovský, Zarmoucen v klidu, to je takový 5 hospod. A to zrovna napsal Petr Ostrouch. Jo, ale ten titulek je takový. No. 5 hospod, 1 ulice. To napsala moje milovaná manželka, ten text. Jo. A je to o naší ulici, kde bylo 5 hospod, teď už jsou jenom 4. Ale je to takový bermudský čtyřúhelník, jako no ne, někdy, ale, někdy. No ale tak, ale jak se ti líbí Letná dneska? No mně se Letná líbí velice. No mně se taky líbí. Protože je v každé ulici je hospoda. No. A nejenom to, je to příjemná čtvrť. No a ona se ohromně zvedla. Ona no se je to tak... takový fakt, to tam žije a no. Je to tam fajn. Kino Oko, Bio Oko tedy Bio máme, oko, a tak dále. A různé kluby a pak jako i samozřejmě, jak říkám, ty kavárničky a... Jo, pražský kavárny. Ne, ale Letná je úžasná a má takovou autonomii už, jako teda oni i jiný čtvrti jsem koukal. Já jsem taky, no, já jsem byl nedávno na Žižkově, taky senzace. No, taky, a i Vršovice, který jsem nedoufal nikdy. Jo, tam jsem nebyl. Já se tam já mám výhodu jako důchodce, že můžu sednout do tramvaje, jet kamkoliv, jo. No. Tak já to tak dělám, já, když jsem, mám popisu léčby se projít, tak já sednu do nějaký tramvaje a jdu někam. Uh-huh. A když tam dojedu, tak tam tady jdu pak nějak pěšky, co zmůžu. Hele, 3 kilometry. No to je dobrý. Ne, to je zapalpám. A tak prostě si takhle, tak dobrý Vršovice. No. No, ale ta Praha vzkvétá, teda ona vzkvétá, bych řekl, celá země. Na Praze, na některých částech mě to až překvapuje. No a tady potom kočky mňoukaly na střeše. Jo, to je František Gellner, ale tam jsem tu melodii a harmonii jsem si vymyslel. Si vymyslel. A to je Gellner? To je Gellner. No to je hezký, že ty se držíš pořád těch básníků. To je krásný nápad, ale tak pro tebe, protože leckdo s tím pak Slovanské tance na konci. No, Slovanské tance. Co je to? No ne, tak já vím, co jsou Slovanské tance. Já vím taky, ale já mám někdy, protože jsem stárnoucí, tak mám takový ten blackout, jo. Protože já vím toho autora a teď si na něj, teď se mi tam pořád plete Březina. Ne, ale já myslel, a on se jmenuje Zvěřina, teď mi to došlo. Pane Zvěřina, já se omlouvám. Můžu to říct ještě jednou? Promiň, mě tady zešilo stroj. Jo. Já ho musím vypnout, dám ho semhle, promiň. No. Tak se mi zeptej ještě jednou. Slovanské tance, co je to? No, to je text pana Zvěřiny, novináře, který mi přinesla Eva, vlastně takový, jakoby, já nevím, asi 10 jeho textů, jestli bych to nezhudebnil, a mi se ten text hrozně líbil. Aha. Láďo, máš ještě něco, co bys chtěl, abych se tě zeptal? Víš co, já myslím, že já mám chuť na panáka, víš, takže... No, takže bys to urychlil rád, jo? No, ne, úplně přímo. A nebo jako, Matějo Donisce? Ne. To já bych nerad byl pak popotahovaný no, za to ne, nějaký zdravotní ublížení. Ne, já si trošku dělám legraci, já nevím, co bych se tě zeptal vlastně. Já bych se tě... No, já myslel, ty, jestli chceš, no, abych se tě, já tebe na něco zeptal. Já nemyslel, aby ty ses mě ptal. To tak, je snad jediný, co bych nechtěl, ale... Já myslel, no, že máš ještě to něco, ty co jsi zkušený, chtěl, rozumí, ty abych jsi se tě zkušený moderátor zábavního pořadu, ale já jsem neskušený host zábavního. Já vím, ale jestli chceš něco, na co bych se tě měl ještě zeptat, myslíš? No,
jak se mi daří. Dobře, mám to hodit nenápadně, nebo jako závažnou otázku? Ne jako závažnou otázku, aby to bylo víš, jako, aby to jako... Vláďo, a teď ještě jednu věc. Vážně. Promiň, je to trošku možná napřímo, ale neodpustím si to. Jak se ti daří? Hele, mně se daří vlastně jako poměrně dobře. Dobře, to mě těší. A ještě mám jednu takovou konkrétní. Co tě vedlo k tomu být zpěvákem? Člověče, děvčata. No to si myslím, to je pochopitelné. Víš, já jsem ten fotbalista jako za Duklu Praha, tak to nebylo nic moc, takový upocený, furt jsme tam běhali a tak. I po Letenský páně, ale najednou jsem tam viděl ty chlápky s tím Emanem, víš, a ty zpívali skoro toho Elvise. Se říkal, čeč, a teď okolo ty děvčata. Jsem říkal, to je něco. No už mi to zůstalo. Tak. No, já taky bych to chtěla. Samozřejmě už to není, co bývávalo. To jsme, tak u mě nic nebývávalo, takže je to pořád, co to bylo. No, hele, krátkou historku jenom ještě Adam, když byl takový menší, asi 6-7, tak jsme šli okolo naší tam zahrádky a tam seděla děvčata a ptali se, kde hrajeme a který festival, jestli budeme tamhle a tamhle. A tak jsem jim odpovídal chvilku a pak jsem šel, Adam tam pinkal si s míčem a pak říkal, tati, co tě chtěli ty babičky? No já vím, no tak takzvaně svoje publikum si udržel. No, ano. Na to můžeš být pyšnej. Na to můžeš být pyšnej. To já jsem ty. Tam v obleku, no. Ano. No a ty vypadáš, tak oni jsou starší než ty? No, jsou? Ne, ne, nejsou. Nebo jsou mladší? Ne? Oni, John je starší, Tom je starší a Grace je starší. No a tak to ty vypadáš, z nich nejzachovalejš. No ale bohužel ten John už umřel loni a ten Steve z ZZ Top, tak ten už taky umřel. Holt jsme se potkali pozdě. Takže. No ale tak jste se potkali a byl to šok, ne? No byl to šok. No. Jako byl objevit pozitivní takovou šok. Ohromnou větev v Americe. No když oni přijeli do Prahy, ten Tom s Danem, tak jsem si říkal, ježiš, teď moje angličtina, tak jak to bude, jo? A teď oni vylezli z toho, jeviště, jak já jsem toho Dana jsem viděl, že? Jak jsem ho poznal, že? A teď oni přišli a normálně dělali hua. No, objali tě, vy. No, vzali mě do rodiny, to je prý. No, tak to je. Fakt jo, já na Gimplu teda. Na Gimplu to nebylo špatný, na vysoké škole jsem měl problémy trošku. A mě vyhodili jako rychle a bylo to možná, že na mě ten chemikář žárlil, nevím, no, ale... Každopádně my tady máme ukázku z toho vašeho působení, protože vy střídáte laboratoř v Česku a v Austrálii, že? Kolik let? No tak já jsem v Austrálii tak nějak od roku 2002. A tak nějak napůl jsem tady, napůl jsem v Austrálii. A jako 4x ročně tak lítám mezi Austrálií a Českou republikou. Tady to máme. No to je z naší laboratoře, to je naše PhD studentka, zrovna to je Silvie, ta je z Portugalska. Jo. To je Portugalka, no. Vy máte dobrý přehled o těch holkách. Kolik jich tam je? No tak já jim jako velím, já jim píšu dovolenky. Ze zadu vidíte, že to je Silvie. Tak ona je trošku z boku, jako jo. A... Já vidím, no, ale já bych měl problém, i kdyby byla z rodiny, poznat, kdo to je. A... Tak ona ta laboratoř je taková moje rozšířená rodina, dá se říct, že jo. Jo. A kolik tam máte takový holek? No, nás je asi 20 a z toho 15 holek. 15 holek? A to je hezký obor. No. No a tohle je teda v Austrálii, jo? Ne, to je v Praze. To je v Praze? Vlastně ve Vesci u Prahy. My jsme v Praze, my jsme ve Vesci u Prahy. Ve Vesci u Prahy. A tam teda děláme to naší vědu. A... No a v Austrálii je to kde? To se jmenuje Southport, to Aha. místo. Je to Gold Coast. Aha. To je takhle jako asi 100 kilometrů od Brisbane, v Queenslandu. Myslím, 100 kilometrů pro vás tady lítá Česko-Austrálie. No, 100 kilometrů je takový, že si člověk zajde na kafe třeba. Na kafe, no, nebo tam jsou zánosy velký. Jako ta cesta do Austrálie, to je docela... Tak jak často to lítáte? No, tak už 4x ročně, no, už víc než 10 let. Takže... A měl byste to teď jezdit lodí? No, já jsem, když jsme žili v Sydney, tak jsem dokonce měl takový šílený nápad, a to jsem nezrealizoval samozřejmě, že si pořídím loď no. a poputuji do Prahy, ale... Hlavně jsem neměl řešil, jak se dostat přes ty některé úseci, že jsou piráti, tak jsem to jako si řekl, to jako nemá cenu, protože to by asi k nedoplul, že? No takhle, to je závislý na tom, co jste schopný jim nabídnout případně za to proplutí, ale kolik hodin jste letí do Austrálie? No, jsou to 2 dny zhruba. Dny? Čili lodí? No, lodí by to bylo takový měsíc možná. Měsíc. No ale zase nulová uhlíková stopa.
Ta stopa, no ono to záleží, jo. Zase ta loď něco vyprodukuje, nafta a tak dále. Chemika teda. No dobře, tak si to hodím pod mikroskop, ne? No, ne, musí se ta rádka vyrobit, tak já jsem měl nápad, co za látku vyrobíme. Jenomže potřebujete toho chemika, tak já mám... Počkejte, jak jste měl nápad, že tu látku vyrobíte? Jako jste si takhle seděl, nebo jste si řekl, co? Tak jsem seděl, nebo přemýšlel stál, jsem, já občas... Nevíte, kde jste byl? Vím, kde jsem byl, já vám řeknu, v té Austrálii, jo. No. To je super země, protože tam je všude moře. Jo, ano, ano. A já takhle chodím pádlovat po ránu na oceán. Aha. A musím říct, že když člověk páduje na oceáně, jo, a teď se mu vyčistí hlava, ta, je tam sám, že jo, a je ráno, tak nikde nikdo, to... tak vám to jako trošku zapaluje docela. A proto možná mi tady drhneme, že tady... Je to možný, že... Protože že čertovka oceán... je na to málo. A když sem pádlujete ráno, vychází slunce, že jo, kolem delfíni, tak to jako člověk trošku jako nabije energii a namotivuje. Je možné, že to napadne i někoho bez toho pádlování? Asi byste to dalo, jo, bez pádlování. A vy jste si takhle to a najednou jste si řekl něco, jo? No tak člověk jako má něco za sebou, něco je publikovaného, dá to dohromady a vznikne nápad. A teďko, tak jste dal loď na břeh a šel jste do laboratoře? No, pak jsem měl kamaráda. Možná. Co jste dělali celou dobu? Pádloval jsem. 2006 byla ta veslovačka s tím, zavolám Jardovi, uděláme prášek. Honzovi. Uděláme. No a teďko, jako ono to musí stát hodně peněz, ten výzkum, ne? Ne, ten výzkum stojí, no výzkum jako takovej, tak ten stojí dost peněz, ale to testování, jo. A no. Já musím říct teda, že my jsme měli, člověk jako musí tomu štěstí naproti, jo. No. A nějaký štěstí jsme měli, protože jsme se setkali, seznámili s panem magistrem Karlem Komárkem starším, jo. Aha. A ten proto jako zahořel a ten to vlastně financuje. Jo, no vlastně, ono to ještě stojí dost, jo. No, on vlastně se rozhodl, že do toho dá svoje peníze, protože bez investora by to nešlo. Nešlo. V době, kdy teoretická pravděpodobnost, že ta látka se někdy stane lékem, byla 1:1000, jo. Opravdu? Jako to je strašný risk. Aha. Jo. Takže to se rozhodl, že to do toho dá ty peníze, no a zatím to, že se to vyplatilo. Jo, a pak se teda teprve uvidí, jak to, no, jak to proběhne. No a vy, když na tom pracujete, tak ale vy jste v Austrálii, v Česku, tak kde na tom děláte? Tam i tady? No, tak tam i tady, no. Tak tam já mám laboratoř, tady mám laboratoř. A jste nějaký takovej jako rozhozený z toho, ne? Jo, je to trošku schýza, jako takhle pořád přelítávat. Jo, jako na tom výhoda je to, že člověk nazbírá ty míle, že jo. Tak, že máte slevu na biznis pak. Pak se může v biznisu lítá, to je jako hrozně dobrý, že může lehnout, že jo, to je bezvadný. Jo. Ale je to náročné, ale zase je to člověk nikdy neustrede, jo, pořád pohybu. A kolik let jste v té Austrálii teda? No tak teďko tam takhle přelítávám, takový 12-13 let, no 4 ročně. No. A tam jste tak jak dlouho z roku? Od roku 2002. No ale jak dlouho tam vždycky jste? Když jste... A vždycky tak měsíc a půl a pak jsem zase dva měsíce tady a tak dále. A zase tam. No a tak na druhou stranu si myslím, že ono to bylo užitečné pro ten výzkum, ne? Že jste mohl vidět taky jiný prostředí. No, jak... ona ta Austrálie je dobrá, protože je to jako super země, docela bych řekl, jako já jsem takhle Čech jak Polen, já jsem tady blažený, jo, ale ano. Jako kdybych se mohl měl znovu narodit, tak bych váhal, jestli nemám vybrat Austrálii. Jo. Austrálie je skvělá země. Jak si představujete to váhání? No, že jako jste v porodnici. No nevím a... asi, jestli ještě jako, jestli embrya váhají, jako přemýšlej. Že jste jako v lůně matky a počkej ještě. Tak v historii byste musel být nějaký zločinec, abyste se oslul v Austrálii. To se tam dostat dobře. Ne, ale tak v tomhle ohledu vám Austrálie vyhovuje, jak je vidět, taky, že tam je dostatek moře a podobně, že jo. No a jak to dělá, a co vaše rodina, jak to snáší tohle vaše cestování? Tak to je složitý, protože rodina tak jako... Takhle, máte jenom jednu, nebo máte tam a tady? Ne. Mám jenom rodinu jenom jednu. Jo, jasně, no. Dobře, no tak budeme to pouštět potom. Já jsem měl kamaráda, jo. Něco vyhřezne, no. Já jsem měl kamaráda, nějaký americký vědec, jo, který jako pracuje na Harvardu a v Melbourne, tak jo. A ten má teda tu... Tam má rodinu. No, by bude, aby byl v klidu, no. To mají té výhodný, jako tak, do takové dokonalosti jsem to nedotáhl, jo. Takhle, devo, ale oni o sobě dobrý, vědí nebo ne? Vědí o sobě, vědí, no, tak... nevadí jim to a na tom je skvělý to, že vždycky letí domů, jako jo. No, pořád doma. Můžu něco říct? No. No a ještě mě řekněte, našel jste tam něco v té Austrálii, čím byste se tak jako
S čím byste rád poučil tady naše zvyklosti, třeba v rámci práce, laboratoře nebo něčeho? Jo, já myslím, že v Austrálii je takový jako férový přístup. Lidi jo. Jsou vůči máte pocit, že tady není férové, jo? No tak je to jiný tady trošku. Jo. Když se mě ptali, já nevím, jestli taky nějaký rozhovory, jak jsem v Austrálii tady, tak Austrálie jako je prima život, jako takový ten férový vztah a tady je větší sranda. Tady. No? Tady bude sranda. Možná jenom váma, sranda, ale... To by mě nevadilo, ale to začíná mít strachy o tu srandu trošku. Jako já, globálně já určitě, světově, jo. To já nevím, já myslím, že tady je to dobrý. Ale tady jako, to jo. Snad udržíme, ne? Ale jo, já myslím, že spokojené, já myslím, ne, že ale tak dobrý. Tady je větší sranda, tam jsou trošku férovější. Asi jo, já myslím třeba, jako já nevím, aby to nevyznělo, že Austrálie je úplně jako ideální jo, země. Jo. Jako, třeba opisování ve škole, jo. No. Tam jako v podstatě neexistuje moc. No možná jim to nedošlo ještě. No. Ono jim to došlo, jo, ale... Ono jim to došlo, ale oni od malička jsou vychovali nějakým způsobem, jo. A ten student, když ho přistínou, že opisuje, tak ho vyhodí ze zkoušky. A když je to jako většího rozsahu, tak ho vyhodí z toho předmětu. Ano, ale oni mají jinou historii. My tady měli nacismus, komunismus, čili my bojujeme s tím obelhat ten systém. A je to pravda. A že těžko si zvykáme na to, že zločinný systémy vypadly, že tohle si děláme sami. Je pravda, že ta Austrálie se vyvíjela přirozeně a neměla tam ty, no, ty jako přerušení násilní. A my měli tyhle zase buzeriou, napiš tam něco a tě od nich pokoj, takže my k tomu máme despekt, že jo. A ještě my si máme vůbec vrozený despekt, tak si ke státu jako takovým, že jenom prudí. No ale ta Austrálie, jo, ta se vyvinula, to je země, která se vyvinula z trestanců. Ano. A to je zajímavý, já jsem četl takový... To je právě rozdíl, protože Česko je celý z poctivých lidí. To je pravda, ale... Já jsem... Ježíš, to se hodně, to je pro mě, jo? Bude to pro vás. To jsem rád. Už to mě... je můj nápad, už zdarma. To je můj nápad zdarma. A taky mě to nikdo nefinancuje. Karozináre, děkuji. Honzo, nechceš tu vodu nakonec? Ne, já si dám tady máš... plný vitamínů. Ne, děkuji. Austrálie ještě, jestli můžu. Můžete. Jako historický román jsem četl, že vlastně ty trestanci, který do Austrálie byli jako posílaný loďma, že to byli vlastně relativně slušní lidi většinou. Jo? Oni ukradli bochní chleba, něco malého a šup do kolonie. Jo? Ano. Oni si odsloužili 5 let a teďko vlastně dostali kus půdy, zpátky nebylo cesty, nebylo návratu z Austrálie. No a teďko jako se snažili obdělat to a ty na sebe spolíhali, když to v Anglii, jako tam bylo domácí násilí běžný, jakým to 18. století. No, jistě. Dětská práce, že jo, tohle. Když to v Austrálii si jako chtěli, aby ty děti jejich vystudovali, něco se vyučili, takže vlastně jako zní to divně, ale je to tak, že díky trestanským původu Austrálie je slušná země. Prosím vás, co mě zajímalo, třeba tak vy jste tam tak dlouho, že už jste znali z toho prostředí, ne? Škoda. Třeba rozhovor s dámou, je to nějak jiný než v Česku? No tak jako, ono nakonec to dopadne stejně asi, jo? Ty konce jsou stejný asi. Jo, já nevím. Tak záleží jako... Já nevím, jak vy končíte, nebo... No. Já ne osobně, ale jako prostě to zajímá, principálně je to stejný, ale na tom se často je tam takový to, jak tady to mýtu a tohle to všechno, ty trošku blbosti do jistý míry, tak tam přece jenom taková ta sexuální korektnost jako je dodržovaná. Genderová korektnost víc, jako jo. No ne, tak dobře, ale já myslel v konverzaci třeba, vy jste hned u sexu, ale já myslel... Ne, já jsem u těch rozhovorů, já vám můžu říct, že v nějakým, já nevím, kdy to bylo, před asi 10 lety nebo 15, česká delegace, nějaký ministr průmyslu, já nevím, nějaký náměstci byli v západní Austrálii. A ten ministr nebo náměstek pochválil šarm ministryně průmyslu západní Austrálie. Ta zrušila jednání, protože se choval nevhodně. No Bůh ví, jak to řekl, že jo? No, to je otázka, ale... On říkal, že jí pochválil šarm. On jí pochválil šarm. No jak jako zhruba? No nevím, já řekl, mám to sluší madám třeba. By řekl, český něco, náměstek, jo? Něco takového jsem četl, no. Jste četl, no já myslím, že to řekl jinak, no. A tuším, co tak řekl. Byl letní den? Nevím, který to bylo, čím období. Bylo teplo? Pravděpodobně. Jo, čili měl nějakou lehčí blůzku jenom třeba, nebo lehčí oblečení. To jistě vybudilo nějaký nápad u něj právě. A on to pak nazval, že pochválil její šarm, no. Ale ta věta jako by mě hůčela v hlavě, co řekl. To jsem blíže zkoumal teda.
No, ale ne, ale já myslel vy třeba, tak když tam máte ty holky v té laboratoři, ale tak to člověk bere stejně jako tady. Jo. Vlastně. To není rozdíl v podstatě, jako ta, jako ty vztahy na pracovišti, kdy jsou podobný, jako u nás. Já to neznám, tak víte, já nebyl na pracovišti nikdy. Ne, si tykáme všichni, že jo, tam, vlastně. A Australii si vůbec všichni tykají. No, bodejď. Tam si všichni tykají, jako tam. Tam by vám říkali Honzo. Ministerskou přece oslovují novináři přesným jménem. Já vím, no, tak to je ten anglosaský svět vůbec, no. Ale s těma holkama říkáte, že to je stejný jako tady, teda s těma myslím, laborantkama? Já myslím, že v principě stejný, no. Jo. Není velký rozdíl v tom. No a tak, ale vy je řídíte, ne? No tak já jsem její šéf, no tak jako, my máme takový jako celkem rovnocenný vztah v té laboratoři a... Jo. No to jo, to kamarádský, že jo? Taky rád rovnocenný vztah s ženou. Kamarádský. A děláte třeba nějaký team buildingy? No občas si zajdeme na pivko nebo něco takového. Jo, tak jako lidovku, jo. No a tak tam, když jdete na to pivko, tak co, tak tam říkáte nějaký fóry nebo co? Tak si normálně, člověk se baví, povídá si. A jak baví, jako? Vtipkuje. Jo? No jasně, no, tak normálně, jako normálně. A holky, haha, hihi. Jo, kluci taky. Jo, a ráno zase do laborky, jakože nic, jo. A vy jste říkal, že vás tam 20, jo? V té pražské laborce je nás zhruba 20, nebo 18, teďko. A holek? Asi 15. 15, no tak byl se tam tři chlapy, že jo? Převáha trošku, no. A jak často chodíte do té hospody asi tak? No, nevím, jednou za měsíc. Jednou za měsíc nebo za týden, podle někdo toho. Někdo má narozeniny jako... třeba, že jo, tak si zajdeme. No tady, když je vás 18, to jsou narozeniny pořád, ne? No. To je jako minimálně jedny měsíčně jsou, spíš jeden a půl, no. To je jeden a půl narozeniny za měsíc, no. Takže to je jasný, že jeden den padne na ty narozky, ne? Hm. A ty slečny, co tam k vám přijdou, tak vy si je vybíráte sám? Vlastně, no jako, no, oni přijdou na pohovor vstupní, no. Tomu říkáme vstupní pohovor. No tak bude, jak by se tomu chtěl říkat jinak? Jako. No tak to, já nevím, jak interview třeba, dá se říct interview, no tak my říkám interview, ale a vy si s ní popovídáte, jo? No popovídáme si. A co se ptáte? Tak proč se dělá vědeckou práci, co na tom zajímá. A ona řekne, že jí věda zajímá, ne? No ale já jsem měl šéfa, když jsem byl v Sydney, jo, ještě v tom výzkumném ústavu srdce. A my jsme dělali takový pokusy, jako že jsme studovali aterosklerózu, srdeční choroby nějaký. My jsme potřebovali jako na ty pokusy vlastní krev, jako že jsme si brali krev a s tou jsme si připravovali a studovali. Aha, jo. A ten šéf můj vybíral svoje lidi podle toho, jaký mají žíly, jo. Jestli si je bude dobře brát krev. Jo, už si je prohlížel při tom pohovoru. No, on mi to říkal potom. No, tahle má nádherný tady. No tak to už je ta profesionální deformace. A vy kladete důraz na co, když vybíráte ty mladý slečny? Navzhled ne. Navzhled ne. Zájem o práci, jestli je chytrá. Prostě jenom, jestli byste mě mohli natočit, jak vypadá zájem pro práci, o práci při rozhovoru. Že říká, chtěla bych to dělat. Jak se to projeví? Jako záleží, jaký jsou motivace. No, ale jak poznáte zájem o práci? No tak mě, jako ptám se, proč mě zajímá, nebo proč vás zajímá, protože my si tykáme napřed. Napřed, přijmeme... no, první hodinu, no. No, ale ne, když ji přijmeme, tak se začnem tykat, tak já řeknu, proč vás zajímá ten obor. Ona řekne, hrozně, mě to baví. No, něco takového, nebo mám, jako třeba v Austrálii nám nastoupila dívka, která byla se dobrá, její bratr měl nádoru na chorobu. Hmm. Vylečil se a prostě ona to jim inspirovala, aby se tím zabývala. No tak to jo, to chápu. My jsou různý inspirace, že jo? A my jsme, a tady mám ten naše firemní tričko, jo? To je vlastně, my jsme laboratoř... Pacha, ten mikrofon je náš na tom, no. To já vám vrátím. Bez trička, tričko si vezmu, odnesu. My jsme laboratoř molekulární terapie, jo? Aha. A ono jako to docela je dobrý, protože ty studenti je tato molekulární, mají pocit, že je to dobrá věda, což okay. Jako jo. Ta terapie je ta léčba, takže oni v tom vidějí takové to spojení té dobré vědy s nějakou léčbou. A to je docela dobrý nábor. Ale jako. To tak je? No, je to tak, no. A teď vy jste fakt dobrý, jako? Doufáme, no. Ono je to až k neuvěření, jak jste dobrý. No, to já nemůžu posoudit. Co? Je to hezký odraz, že to tak říkáte, pane. No je to tak, ne? To tak je, tak to... No tak vás to napadlo, že by to také dobré? No tak člověk se snaží, že jo? No tak... snaží se kdekdo. No ne, a tak to jako... musí být trošku nějaký nápad a nějaký štěstí taky trošku v tom. A jako... Já vím, no tak když jste také dobrý, tak se to pak mutluje. Teda řeknu, jo, ono to začalo jako chybou, jo. Jo. Já jsem se zabýval úplně jiným výzkumem a já jsem já před 20 lety plánoval nějaký pokus, udělal jsem chybu.
díky při plánování onoho pokusu a díky ty chybě jste se začali... No, díky na to já si pokaždé, když udělám tam chybu, což je každou chvíli říkám, jestli z toho něco užitečného no, bude, zatím nic. Ona ta chyba, není chyba jako chyba. Jo. Není, no, já dělám, ale chyba vedla k tomu objevu potom posléze, pořád dělat. No. Jo, no. Že jste si to vybavil? No, nějaká chyba při pokusu a začali jsme se zabývat nádorama. Ale snažíme se to urychlit, i když ten SÚKL, jo, ten regulátor je neúprostný, jo, to prostě nelze. SÚKL? Státní ústav pro kontrolu léčiv. Aha. To je náš regulátor a ten rozhoduje o tom, co se smí, jak se to děje, jak se to všechno organizuje. Já vím, no tak, protože... jsou ty stádia jednotlivý. Já vím, ale tak to asi všude, ne, že se na to... Je to všude, ale některý... Taková věc jedna, jo, třeba my jsme před tou první fází byla preklinická fáze. To se testuje toxicita na psech, jo. Na psech? Na psech. No to vám brzy zatrhnou. No tak jako prostě ty psi, to je nějaký beagle dog, takový beagle je plemeno, který se šlechtí na pokusy, že jo. A no, no tak to, my jsme to, 10 psů, tak jsme šli, testy dopadly dobře, šli jsme za onkologama a ty nám řekli, no to jste ale udělali chybu, pane, jste to testovali na mladých psech, to musíte znovu testovat na starých psech. Jo, takhle. No, protože vy musíte počkat, až se stárnou ty psi, jo? No, ten starý pes se podobá fyziologii tomu pacientovi, který je spíš starší člověk, jo? Aha. No, ale to byste nevěřili, jaký je problém v EU sehnat 10 starých psů. No, to věřím. Jako, to není a kor beaglů teda, nebo co to bylo? Co? To byly beagle, beagle, no, beagle. 10 starých beaglů. 10 starých beaglů, že nikdo si ty psi nedrží tak dlouho, že jo? Takže jsme scháněli 10 starých beaglů. A jak potřebovali jste, aby byl starý? To nám posune celý ten proces o půl roku. A jak starý má být teda aspoň ten pes? No, kolik, 5-6 let. Aspoň 5-6 let, jo. Možná víc vlastně, 10 možná. To se já násobí 6, že u toho psa. Asi 10 let. No, tak to je pes jak já. No, tak já bych taky mohl jít za starýho psa. No, vy byste taky mohl. No, ale... A tak se to pak dělali na starých psech? Pak se to muselo dělat, protože samozřejmě ty onkologové, jo, oni si to přejou a my to musíme splnit, jo, protože oni pak nesou tu kůži na trh. Že jo. Aha. Když potom... Mí tu chuť to dělat a pak zbytek vás naučíme. Budeme dělat konkurs do naší skupiny, takže když by někdo měl zájem, tak stačí přijít na konkurs, my se podíváme, jestli... Já půjdu asi spíš tady do laborky. Se těším, až se mě pan profesor zeptá, proč to chci dělat. No, chci, jako. Já potřebuji toho starého psa. Jo, já tam půjdu místo starého bíkla. To skončí, já vám vzadu ukážu žíly, nádech. I u nás by měl taky radost přemýt. Ukažte, jaký máte žíly, no. Tak když to... Berem. No, ale tak, protože 72 minut. Máme i delší, třeba 90. No to ne, tak delší neznamená lepší, ale 72 minut, já si představuji, jak asi jsou vysílený potom všichni po těch 72 minutách. No, většinou v té šatně, buď když je to, většinou ty diváci jsou nadšený, teda. No. Takže je to taková energie zpátky, tak naběhneme do šatny a super, a tak za půl hodinky už všichni tak sedí. A... To přijde, že jo. My máme s kolegou Jindrou Panským, který tady teď není, tak máme představení ve dvou a tam už je to horší teda, protože jsme dva jenom na té no, stage. Je to pohybové představení, nemáme se kam schovat, celou dobu jsme jakoby na jevišti, takže jenom tak vždycky na sebe koukáme. Máme no, tam takový taky odpočívací věc scén. Je, musíte počítat potom, až budete starší, tak že tam musíte mít nějaký části, kdy budete jenom mluvit třeba. No, to nevím, jestli právě. Vzpomínat, dobrý je vzpomínat. Video. Jak jste kdysi cvičili a lítali, můžete mít i video starý video, no. A taková beseda o tom, jak jsme kdysi byli dobrý a pohybliví. My jsme kolikrát právě říkali, že bychom někdy radši pustili to video, než jít prostě na tu stage. No a vy to vedete teda? Ano, já jsem to vlastně s kolegou, s Denkem, který tady dneska není, ten je teď na dovolené v klídečku, na lodi jezdí někde, tak jsme vlastně oslovili tady přátelé no a vytvořili jsme nějaký... Ano, tak to je taková vaše iniciativa, no ale tak ono tohle je tak náročný, jak jste na sobě všichni závislí, že to tam pak musíte si probírat mezi sebou? No, prakticky jsme spolu pořád, takže už jsme taková rodina nebo takový uzavřený kruh. No, ale že když se to pak jako vymýšlí. Jo, tak my většinou máme nějaký inscenační tým na každý představení a samozřejmě každý performer se pak do té choreografie nějakým způsobem no. Zapojí. Třeba mám nápad, hele, uděláme tady nějaký skok. No, a mám třeba nápad, udělej pro vás, Jaruno. No, přesně tak. A někdo řekne, to je blbý nápad, teda tohle to nejde a pak to třeba zkoušíme
ne s lidma, třeba s holkama, jak tady houpeme, hážeme, tak nejdřív vezmeme nějakou třeba věc, žíněnku a to dělá to jako pan profesor podobně, přesně, že si to vyzkoušíte. No, a pak vezmeme teprve holky a všichni uznáme za to, že by to mohlo jít a že by mohli opravdu přeletět, nestrazit se a my bychom je mohli chytnout. No a přesně tak. No ono, když jste třeba v posilovně a sám si tak cvičíte s nějakou vahou, tak je to hrozně jednoduché. A děláte to taky třeba pro firmy tohleto? Ano, ano, snažíme se právě, aby jsme mohli dělat divadlo, zábavu. Můžete, pane profesore, udělat v rámci team buildingu si to obyvat. Jak si to říct? A vzít jim krev všem. Aby nezval ten roštěb asi. To se dá, to se naučím. Takže děláme, snažíme se právě, aby jsme mohli dělat divadlo. No tam je dobrý, že to, jak jsem koukal, umíte dělat na stole takhle a tak. No, kdekoliv, kde se řekne prostě. Teď jsme dělali třeba pro jednu automobilku a lezli jsme po autě okýnkama, dveřma, na střeše. Takový, jo, že to je vidět, že vy to zvládnete v jakýmkoliv prostoru, čili vlastně stačí vás pustit do kanceláří, vy už to rozpoznáte. Přesně tak. Jsou někdy velmi zajímavé požadavky. Jo, ne, tak ono je to nezvyklý, ale pro ty firmy je to určitě zpestření, že takovou věc jste schopni dělat. Ano. No. A teď, když máte to představení jedno nový, no tak ne, jak dlouho to je, nebo pak už začnete zkoušet další? No, v současné době máme 6 představení, které hrajeme pravidelně. 6? Máte 6 představení? 6 představení, které hrajeme a je to právě náročný pro všechny akrobaty. Hrajete v každý? Naštěstí ne, hraju v 5, ty nevím. Začalo bolet celé tělo, jak jste to řekl. Co si to představil? Tak se uvolníme. 5 představení, jo. No, ono vlastně každý týden musí hrát jedno z těch představení, když to takhle řeknu. Takže se musíte v hlavě předsvaknout, musíte si schopnout na tu choreografii, která má těch 70 minut, co tam dělám, kam jdu to, a prostě to hrajete. Ale někdy se právě stává, že vás něco na tom představení překvapí, nebo v tom představení, že jo. No. Že není to po každé stejný. No, to není, no. Má to choreografii, víme, co děláme, ale občas prostě najednou. Takhle jednou jsme vystupovali, najednou tam Víťa takhle začne dělat. Si mu bylo vedro, ne? Jo, my takhle jedeme choreografii, tak si říkáme, co to bylo nějaká nová věc. A teď jde další scéna, my tam nastoupíme, máme tam být 5 a jsme tam 4, že jo? A je to rytmická scéna, kdy je 1, 2, 3, 4, 5 a my tleskáme a najednou ta jednička tam není, že jo? Co kde je? Takže mu se udělal špatně, on jako skolaboval a my jsme vlastně půlku představení museli dohrát bez něho. A tohle to bylo jako, že mu je to bylo jako, já jdu, já odcházím. A do té doby... To je dobrý vědět takhle. No, a právě ještě... A to je nějaký univerzální teď znak? Teď už víme, co to, když to udělá, co jo, to znamená. To udělá. Tak je to jako konec. A my jsme mu předtím, do té doby jsme mu říkali, pan to dám. Vždycky říkal, to dám, to dám. Takže byl pan to dám. Pan to a od té doby už je zmizik. Ale no to je ještě další věc, že když někomu se udělá během toho špatně nebo se zraní, tak odejde a... Tohle totiž diváci normálně nevidí. Oni vidí ten výsledný produkt, kdy to vypadá strašně jakoby jednoduše. My tam poskakujeme, smějeme se, nebo se mračíme, nebo děláme nějakou atmosféru, ale právě... Odehrávají se tam. Ano, a jsou tam nějaký oční kontakty a dorozumívání mezi nama. Je to jako... Ten zadek, kdyby někdo točil, no, tak to tak bývá u show businessu obecně, ale to u vás je to obzvlášť pestrý. A kdy teďko hrajete? Teď hrajeme zrovna příští týden v pondělí hrajeme v divadle na Fidlovače, hrajeme první představení, podle kterého se jmenuje skupina The Losers. A to je vlastně takový začátek a od té doby to má nějaký progres někam. Čili do divadla na Fidlovače můžou lidi na vás.